Vítejte v Točníku. V této historické obci na hranici chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko nabízíme k prodeji mimořádně úsporný dům. Jeho užitná plocha je 120 metrů čtverečných a byl vybudován na pozemku o velikosti 1101 metrů. Jedná se o dřevostavbu z roku 2020 napojenou na veškeré sítě, obecní vodovod a kanalizaci. Vytápění zajišťuje nejen krb v obývacím pokoji, ale i moderní tepelné čerpadlo na principu vzduch-vzduch a díky extrémně nízkým tepelným ztrátám budovy jsou měsíční náklady na energie kolem 3000 korun. Navíc v létě můžete čerpadlo využít i jako klimatizaci. Ohřev vody pak zajišťuje boiler. V celém domě je příprava na zabezpečovací systém Jablotron, který stačí dokončit a dům bude kompletně zajištěn proti nezvaným hostům. Koupelna je vybavena nejen sprchovým koutem, ale i vanou a toaletou, které jsou v domě dokonce dvě. Dům je součástí mimořádného projektu Točnický dvůr, který je citlivě zasazen do historické části obce. Vy se tak skutečně stanete součástí Točníku a nikoli přilehlého satelitu. Točník je poměrně dobře vybavená obec. Navíc škola, školka a veškeré obchody a služby jsou pouze 1,5 kilometru v sousedním městě Žebrák. Tento region a místo si oblíbil sám Václav IV. A věděl proč. Doporučujeme vám osobní prohlídku domu. Kontaktujte realitní makléřku Lenku Vaňkovou. Domov, specialisté na Berounsko.